8.28, posloucháte ranní show na Evropě 2. My stále čekáme na Martina Hofmana, slavného herce. Martin Hofman, je potřeba říct, že má problémy s nohou, on má trochu berle, takže teď musí čekat na výtah. A kdo to ví, tak kdo zná tady budovu, tak my máme nejpomalejší výtah v historii výtahu. To je hydraulický výtah, ale i přesto to Martin Hofman už zvládnul a já ho vidím, že vstupuje do dveří. Pane Hofmane, dobrý den, pojďte k nám, prosím. Přátelé, Martin Hofman využil náš pneumatický výtah. Dobrý den, dobrý den. Vemte dobrý u nás den. Místo. A my se vás hned rovnou aktuálně zeptáme. Martine, to je Patrik Jezucký, Katka Řívá. Martine, dobrý den. Pozor, Martin má takový cudný hlas, to do rádia nepotřebuje. Musíte trošičku ne, Martin. Tak, je to správné. Martine, hned na úvod bych využil vašeho příchodu. Jsme v éteru, takže se zeptám, jak jste si užil nejpomalejší výtah ve střední Evropě? Ano, to jsem si teda všimnul. Vypadalo to, že tady budu ve 3/4 jak na koni. My opravdu máme nejpomalejší výtah. My jsme se před 20 lety, když ho namontovali, ptali šéfa Michela Fleischmana, proč objednal tenhle zdechlej výtah. A on říkal, že to je kvůli hluku. Že by jako jiná technologie dělala hluk. Já mu říkal, a nevadí vám, že takhle moderátoři nestihnou nástup do směn? Tak nakonec se to stihnul. Rádi vás tady máme. Díky za pozvání. Tichoučkej výtah máte. Tichoučkej. Já jsem tady, než jste přišel, už říkal něco o vašem zdravotním stavu, který já sleduji. Že údajně tedy každý den ležíte takzvaně na stole u pana doktora, že pracujete na rehabilitaci. Ano, za chvíli tam jedu. Takže nemáme zdržovat. Ne, to ne. Oni... A je to součást nějaké role, jako abyste byl zajímavější, nebo opravdu vám něco je? Přemýšlel jsem, jak bych na sebe upoutal pozornost ještě, tak jsem si pořídil berle a... Ale pozor, ono to má jako takovou zajímavou ještě jako konotaci. Ano. Jestli teda můžu poprosit, vyhrajete nějaké dílo, kde vlastně jste prostě na jevišti a vlastně součástí té hry je, že tam je někdo jaksi... Ano, říkaj mu tam mrzáku a posmívaj se mu. No. Já jsem to jako nechtěl říkat. Říkaj mu tam mrzáku, ale pokud jsem to dobře pochopil, tak ten, kdo se posmívá... Tomu... Jsem já. Ano. A držel jsem u toho berle a budilo to všeobecné veselí. Takže si představ, že tam je opravdu, ale pan Hofman hraje prostě toho, kdo se posmívá. No, posmíváčka. Takže my jsme rádi, že jste jako dorazil. A je to lepší teda už trochu? Ano, je to krásné. Už nemám takový to kopito. Kopito. No to máte takovou tu dofukovací ortézu pod koleno, která se dofukuje vzduchem. Takže jako technologie nová. Ano, to je báječné. My vás tady usadíme, posaďte se, udějte si pohodlí, dáme vám kávu. Děkuju. A za chvíli pokračujeme. Martine, vy vlastně hrajete ve filmu, kvůli kterému tady jste. Je to úplně nový film, který je takový nový, nenový, jmenuje se Známý, neznámý. Ano. A my jsme vlastně zjistili, že ten film má u nás premiéru až 31. března. Jo. A nás to jako překvapilo, že jste přišel už teď, jako 23. února. A pak jsme pochopili, že to je možná kvůli písničce, která se vlastně teďka zveřejňuje, ve které vy vystupujete, dokonce tam zpíváte a jste i autorem vlastně českého textu. Ano, pokouším se tam o zpěv, no spíš tak intonuju. Takže vznikla píseň k filmu a vy... jí zpíváte, to je nová role. Já se docela obávám toho, že bych začal být takovej ten, co si myslí, že už může dělat všechno. No. A vlastně ani mi to není úplně sympatický, když pak se nějaký subjekt rozhodne, že už mu všechno jde. Ale já jsem požádal Honzu Muchova, ať to nepustí ven, když to nebude považovat za dobrý. A vlastně jsem na té dohodě trval, než jsem do toho studia šel, protože v téhle disciplíně jsem úplně novej, ani se na ní nechystám, ani v ní... To je škoda, ale. Nevím. Martine, věřte mi, že taková O2 Arena, není to úplně špatná věc. I když jste si to v životě neplánoval nikdy, tak jako když to přijde potom, tak jako není to úplně k zahození. Jo, a člověk nemůže pak odolat, že? Nemůže odolat, prostě je to návyková záležitost. Vždyť to znáte. Já právě s těma návykama jsem vždycky trochu bojoval, tak jich potřebuji mít co nejmíň. Já vím, ale... Pane, promiňte, moment. Jo, tak volal Honza Buchov, že to prý nějak nechápe, jak to mohlo vypadnout. Ale tohle to je návyk, tohle je návyk typu divadelního jeviště, takže to si myslím, že tenhle návyk je žádoucí. Jako. Jasně.
Tak přátelé, ta píseň logicky musí zaznít. No jasně, jo? Jasně. Že Honza Muchov to nějak schválil, my taky, nám se to moc líbí. Takže přátelé, tohle je skutečně Martin Hoffman a slovenská zpěvačka Týna. Písnička se jmenuje Jednou ráno, se k nám hodí do ranní show. A je to tedy titulní píseň k novému filmu, který bude mít premiéru 31. března, Známý, neznámý. Zem splétá do mnoha tisíc vůní stopy tvýho světa, zastoužím po nich roky pádí, ty někde stále jsi. Martin Hoffman nejenom, že zpívá, ale že vlastně přebásnil slovenský text do češtiny. To znamená, Martine, vy jste i autorem toho českého textu. Jsem, ale snažil jsem se co nejvíc vycházet z toho původního slovenského textu a co nejmíň mu ublížit, no. Takže, že bych nějak exhiboval svoje básnické střevo, to teda úplně ne, no. Totiž, to je neuvěřitelné, já jsem s váma viděl jeden rozhovor, kde se bavíte o poezii. A vyznáváte se k lásce, ano. K poezii. Ano. Dáváte tam několik příkladů. Nemohu bych poprosit o nějakou ukázku, protože ještě vy, když to řeknete s tím svým hlasem, když si řekne poezie. No já jsem tam zmiňoval tu báseň, kdy muž se vyznává z polibku k ženě vlastně a mluví o tom polibku a říká jí, tisíce a tisíce let by nemohlo popsat tu krátkou vteřinu věčnosti, kdy jsi mě políbila, kdy jsem tě políbil v nočním parku Montsouris v Paříži na zemi, která je hvězdou. No, ale to jsem nevymyslel. Já vím. To je hezký, ale... Já vím, ale husí kůži mám stejně. A já jsem věděl, že to na mě bude působit a děkuju, že jste to zopakoval. Jo, ano. Ale proč to říkám? Pane vrchní, dejte prostě jedno, polákala mě. Je dobré, je dobré. Je dobré. No a vlastně kolegyně Tereza Kosková, vlastně se tam s vámi o té poezii baví. Vy říkáte hrozně moc hezkou myšlenku, že vlastně není potřeba být básníkem, že klidně můžete skutečným básníkům ta jich slova šlohnout, že to ženám nevadí. Ne, to by nemělo žádnou ženou urazit. A pak tam řeknete právě takovou zajímavost, a tím to končí ta pasáž, že vy prostě básnické střevo nemáte, ne. A že talentem nadán nejste básnickým, jo? A uplyne týden a já vás tady mám, rozvím se o vás, že jste přebásnil text ze slovenštiny. Že jste se do toho pustil. No, pustil, protože já jsem dostal jeden text, který jsem nechtěl naspívat, tak jsem říkal, že ten dělat nebudu. Takže vy jste se to upravil, abyste to mohl udělat. Vlastně jo. To je ale roztomilé. No. A hlavně jsem chtěl hodně vycházet z toho původního textu, který prostě, ta píseň je prostě dobrá. Ten Martin Fefe Žuži je machr. A můžu se zeptat, protože samozřejmě předpokládám, že slovensky umíte, tak nějak normálně, jsme prostě v podobném věku, takže prostě tak máme tak jako nějak přirozeně. A zajímá mě, když se zamyslíte, máte jako Čech, nebo měl jste třeba v posledních týdnech a měsících, když jste takhle tvořil, třeba slovo, kterému jste nerozuměl? Protože já si o sobě myslím, že třeba slovensky docela umím, ale zase mě vždycky překvapí nové a nové slovo. Měl jsi něco takového? Mě taky. Třeba? Jako když slyším toho bociána, tak si teďka úplně nejsem, jako teď si říkám, koněk je to čáp nebo pelikán. Je to čáp. Já vím, jo, nakonec, ale chvilku mi to trvá, no. Nebo zimomriauky, už teda taky vím, ale mají slova, které nejsou úplně tak jako nám všem. Nemáme je tak jako naposlouchaný. No. Vy jste někdy hrál ve slovenštině, třeba divadlo? Hraju Lordy ve slovenštině, ve Švandově divadle. No. Fakt? Ano. A teda jsme u toho, neherecké publikum, to jsme my. To jsme my. Dost často obdivují na hercích paměť textu. To je teda pozor. Sami herci potom ale říkají a trošku to bagatelizují a říkají jakože, no to zase není tak hrozný, je to prostě řemeslo. Jakože prostě my to tak máme. Ale já bych chtěl využít toho, jak to tam jako nahráváte na ten hard disk. Vy jste se tak pousmál, takže je to obtížné samozřejmě. Někdy je to úplně hrozný. A některý herci to vůbec nejsou schopní do premiéry dát. Jako. A můžu se a pak říkají, ne, to je pohoda, to je taková rutina. Abychom uzavřeli tu slovenskou část, nemůžete dát kousek v té slovenštině, když to hrajete. Naskočí to takhle jako na tom harddisku, kousek, když hrajete něco ve slovenštině. Jak to zní, když Martin Hoffman hraje ve slovenštině?
No tak ona je to komedie, takže mi trošku, já vlastně si můžu dovolit trochu víc mečet tam jako... Jako na šbírku, a la šbírka. No tak jakože, někdo jak se navzdávám, drahý priatelia, že okrem nás troch pochopitelně nie je na světě člověka, který by viac ocenil skutočnou hodnotu tohto stretnutia, viete? Takže prostě no. Klasické šbírka. No tak jako, se tam tak můžu kravit, no. Martine, ještě naskok tedy k tomu filmu Známý, neznámý, o kterém jsme mluvili. 31. března premiéra, říkali jsme, že na Slovensku už ten film rok jede, nebo jel, že to byl nejnavštěvovanější film roku. A pojďme si k tomu filmu něco říct. Když jsem čet synopsi k tomu filmu, je to typ filmu lidi u stolu, mobily na stůl. Ano. A? No, že se ten večer prostě zveřejní každá zpráva, která přijde, a každý telefonát, který zazvoní, se pustí na hlasitý odposlech. Nakonec se ukáže, že to není ideální způsob trávení večera. Ano. A že partneři a přátelé o sobě takzvaně leccos nevěděli. A docela i zásadní věci. A můžu se zeptat, existuje, určitě jste to neslyšel poprvé teďka, co řeknu, nebo už jste to slyšel, že existuje italský film, který vlastně zpracovává stejné téma. Perfetti sconosciuti. Naprostí cizinci. Naprostí cizinci, taky velmi úspěšný film. A já se chci zeptat, jestli to je vlastně jako remake, nebo to je jenom podobný námět? Ne, je to remake. To je normálně prostě remake toho italského filmu. Je to remake, Petr Jarchovský to převedl do českých reálií a aha, je to remake. Já mám dokonce pocit, že ten film, ten italský originál, drží světový rekord v počtu remakeů, který se na základě toho filmu udělali. Je to tak. Jo, že oni to takhle prostě prodávají jako franšízu. A my jsme českou Čína, variantu Turecko, ještě neměli. Čína, Maďarsko, Francie, Německo. Takže to je takový filmový McDonald's prostě. Ano. Kdy jako, ale zase na druhou stranu, já to chápu, protože mě taky chutnají mimochodem tahle jídla nejvíc u nás. Jak když si dám prostě toho burgera venku, tak mi to tak nechutná. Mají tam takovou jinou kolu, nějaký jiný hranolky, i ta houska funguje jinak za mě. Takže si dokážu představit, že přesně italský film dobrý, ale jak mě to hrajou čeští herci, nebo případně slovenští v českých reálích, tak je to ještě zábavnější, ne? Já myslím, že producenti si to slibují, že to tak bude, to tak uvidíme. Já jsem se díval na upoutávku a přiznám se, že málo kdy mě upoutávka jako přesvědčí, abych se šel podívat na ten film. Tohle vypadalo strašně atraktivně, strašně přitažlivě a mám chuť fakt ten film vidět, takže už se těším. No ten scénář je dobrý, ono samozřejmě jako... jistý intelektuální snobismus nás bude konfrontovat s tím, že děláme remake, že jsme jako jasně, paka, jasně. Ale základní je fakt, že ten scénář je výborný. Takhle, já si myslím, že když se to jako přizná, že to není jako originální, že to je prostě remake, je to prostě remake. Je? Že ne, jako, že, když to není krádež, jako, že děláš, že jsi něco vymyslel, tak je to podle mě v pohodě. Ale to remake skvělýho filmu, to je potřeba říct, takže... No ne, tak upřímně, pojďme zase na druhou stranu takhle. Jo. Já o Martinovi vím, že vy jste údajně fanoušek Sylvestra Stallona. Ano. Že jste měl jakoby plakáty na zdi. To jsem měl. To sdílíme podobně. A taky by šel udělat samozřejmě jako určitě Rocky. Jako v češtině, ne? Jako, no, že myslím, že byste ho dokonce mohl hrát klidně, to tak jako vidím. To si nejsem úplně jistý, možná bych mohl hrát třeba Brambo, ale... ale do tohohle mu nepůjdu, do tohohle mu nesáhnu. No a to chci říct samozřejmě, taky úspěšný film, a kdyby se udělal jakoby česká verze. Martina, tady mám, hele, ta muzika. Muzika prostě... To je pecka. To je strašná pecka. Prostě strašně ale já jsem vás viděl namaskovanýho jako Rockyho. Vy, jste to, vy k tomu máte jako, prostě jste fanoušek série. Jsem, samozřejmě. Jsem a přesně vím, co je tohle za místo. Přesně, pojďte nám to popsat. Představte si, že jste redaktor ČT24 a stojíte na tom místě a chcete popsat, co se za vámi děje. No prostě Rocky říká Adrianě, že je fighter, že musí do toho zápasu s tím dragem jít a ona říká, on tě zabije a on si sedne do svého Ferrari a smutně jede tmou a do toho se nastřihávají věci od jedničky přes dvojku, trojku, smrt Apollo Creeda prostě a Stallone jede a ví, že do toho Ruska pojede a že mu prostě musí nakopat zadek. Přesně tohle se děje při tomhle songu, řekl jste to skvěle.
To starý Lambo, jak se otevřou ty světla. Jo, tak je to Lambo. Nebo já nevím. Ale to je prostě takový tmavý sportovní. Možná to je Ferrari, já nevím. Každopádně rozumíme si, je to placatý a líbilo se nám to. Ano, ano. Já jsem někde zaslech, a teď mě opravte, Martine, že máte rád hokej. No, ale jako fanoušek. Jako fanoušek, no. To stačí. A hodně? No, mýval jsem hodně, ale teďka poslední dobou nedržím palec na tepu. A čím to je? Čím to no je? Hele, nějak časově jsem úplně vypadl. Časově. No totiž, vlastně teď jste mi krásně nahrál. Jestli jste býval fanoušek. Ano. A držel jste v historii jaksi prst na tepu hokejové doby. Tak přátelé, včera bylo 22. února, což samozřejmě se furt jelo jako ty dvojky, ale já nevím, jestli to víte. 24 ale let. 22. února 1998 jsme porazili Rusko ve finále v Nagano. Chápeš to? Takhle dlouho už. Včera bylo výročí Nagana finálového zápasu, jak Svoboda dává gól na 1-0. Ježek. Pardon? Ježek se mu říkalo, Svobodovi. No, to ani nevím. Takže Ježek. On je z Mostu. A vy máte nějaký vztah k Mostu? Ale tak okrajový. Nicméně, vždycky Ježek. No, chci říct, je taková zajímavá televizní informace, možná to jako oceníte. Je to rekord totiž. No. Ten přenos, který byl toho 22. února 1998, se stal nejsledovanějším televizním pořadem všech dob. Nikdy ho nic nepřekonalo od té doby. Ani do té doby, ani od té doby. A sledovanost se udává ve dvou údajích. Jo? Je to takzvaný rating a share. Rating jsou procenta lidí, kteří se dívají, to znamená z populace. Z populace. A share, neboli podíl, značí to, kolik lidí u televize, který zrovna mají puštěnou televizi, mají puštěný tenhle kanál. A share, abyste věděli, bývá 35, 30, jasně, to když je to úspěšná show, třeba ano. Most. Můžeš mít i 40, to měli teďka 90ky, jo? A to finálové utkání proti Rusku, přátelé, mělo share 98%. Neboli jenom 2% lidí, kteří měli puštěnou televizi, to se nedívali. Úplně porazili Novoty. Tenkrát, ano. A já se chci zeptat Martina Hofmana, jako fanouška, který samozřejmě byl určitě jako přítomen. Co přesně, Martine, jste dělal to nedělní ráno v roce 98, 22. února? Jak jste to prožíval a kde, s kým? Já si myslím, že jsem večer předtím hrál v Českých Budějovicích představení Romeo a Julie, který začalo dvěma hokejkama. Protože jsme byli mladí, tak nám to přišlo jako dobrý nápad. Jak dvěma hokejkama? No, oni tam mají šermovat, ty kluci, na začátku, ale... No, to je dobrý, ale... My jsme byli tak chycený tím, že jsme super vzali nápad. Hokejky a pan Rezner to prostě přežil. A pak vím, že mě vezl z Budějovic do Prahy a že v neděli ráno už jsem byl v Praze, takže v finále jsem absolvoval, byly to strašný nervy prostě. A diváci šli samozřejmě v tom hledišti s vámi, ty si to užívali, že jo? My jsme měli i vlajky na sobě a tak. Romeo, Julia, vlajky. Jo, prostě to první dějství bylo takový jiný. No a v těch 5 ráno, když jste vstal, tak jste byl doma? Koukal jste doma, nebo jste šel, že byly otevřený hospody, že jo? V 5 ráno se otvíraly hospody kvůli tomu. Nakonec jsem byl doma, s Petrem Bělíkem jsme koukali, ano. Tak přátelé. Ve stoje, vůbec jsme nebyli schopni si sednout. To je jasný. Tak teď vás vrátím o těch 24 let zpátky. Ježiš, to je krásný. 22. únor 1998. Mimo jiné. Samozřejmě jde i o ty dny, které tomu předcházely. No jo. Tak to bylo krásný. Krásný. Tak kdy budeme mít nějaký nový sestřih? Nebude nic takového. Ale no tak. No. Ten Jágr, co? No to je pecka. Já si chci ptat, Martine, Martin Hofman, přátelé, kdo jste si pustili právě teďka ranní show, slavný herec, skvělý herec, Martin Hofman, exkluzivním hostem u nás tady v ranní show na Evropě 2. Ten Jágr, když ho teda jako nahodím, jo, já jsem koukal, že Martine, vám je 43. Ano. Tak se chci zeptat, myslíte si, že budete hrát po 50. jako Jágr? Já si myslím, že snad jo, no. To je hrozný ten sport v tomhletom, ne? Je to přísný a myslím si, že úplně prolamuje limity prostě. On to říkal ve 30, že bude hrát v 50, ale všichni se tak smáli a teďka mu asi před týdnem nebo před 14 dněma
bylo padé. Přesně tak. Je to nevídaný. Ale zkuste si představit, že ten sport, jak je v tomhletom jako strašně nefér. Vy taky hrajete, že jo? Sice ne hokej, ale divadlo. Představte si, kdyby vám jako teď řekli, vám 43, to je takový věk, kdy se chodí do důchodu, že by vám řekli, Martine, hele, bylo to moc pěkný, ale už ne. Pápa lala. To je šílený, ne? No, je to přísný. Je? Přísný. Kdyby řekli, Martine, vy už tu druhou půlku prostě toho představit neuhrajete. Vy to neuhrajete, jo. Tam už vás musíme střídat a to prostě není dobrý. A já jsem byl teďka na chvíli blízko u mantinelu na hokeji. No. A viděl jsem, jak je to fakt rychlý, tvrdý a jak ty mladí kluci lítají. Jsou silný. Neuvěřitelný, no. A teďka oni tam honějí 50-letýho Jágra a on to dává, to je prostě nevídaný. Vy máte to štěstí, my doufáme taky, že prostě my ty věkové limity máme jiné. Ano. Já bych zmínil třeba váš neuvěřitelný takový až skoro rekord, že v jedné slavné roli, Sirána, excelujete už 16 let. Jo. 16 let hrajete Sirána, jo. To je dlouho. Docela. Jo? To se hraje ráno, jo, teda. To je ráno. A, to hrajem taky. A teď vlastně ta role se nějakým způsobem vyvíjí. Vy to v jednom rozhovoru říkáte, že se jakoby měníte v té roli. Ale asi to berete, že k lepšímu, ne? Jako, já doufám. No. Já myslím, že by nemělo smysl to hrát už, kdyby to bylo čím dál horší. A to srovnání s tím sportem je tady pro nás taky příznivější, že my jako diváci si vlastně užíváme, že čím je Martin Hofmann starší, tak tím vlastně jako by lepší herecký hokejista, jestli mi rozumíte teda. Jo, mělo by to tak být. Že neslábnete, neslábnete. No. A já teda, mi jdete dneska hrozně na ruku, takže vám moc děkuju, jo, ale nemůžete kousek toho Sirána dát? Jak to vypadá prostě, když 43-letý herec se posunul od toho 27-letýho, začal jste jako 27-letý, tak vy, když hrajete toho Sirána teď, ten text je famózní a samozřejmě s vaším hlasem. Já si to hrozně užívám a děkuji. A omlouvám se, že vám tady dávám takovýhle úkoly. Já to tady dělám na moje kolegovi. Abych zahrál Sirána já. Já totiž obdivuju, když někdo něco umí. Svůj širák odhazuj vdá. Já jsem takový a zkrátí jak tam leží on. Tak takhle. Pláč zvolna spouští mě zvěhalý a tasím luzný těla sklon. Tak to je perfektní a takhle jsem to hrál před těma 16 lety a to je špatně. To je dobrý. Cože? Ale bylo to obdivuhodný, Patrik. A můžeme teda se naladit, to je ale strašně zajímavý teďka, co jste řekl. Takže OK, a teď teda relativně určitě sklidněný, 43-letý Martin Hofmann. Všechno mi berete, můj vavřín i mou růži. Jednu věc však nelze vzít skutečnému muži a stou, až zmizí v tmách blankitná obloha. S hlubokou úklonou předstoupím před Boha. S tou věcí bez poskvrn a obestřenou třpitem. Žil jsem vám navzdory. Žil jsem vždy s čistým štítem. Pro pár špinavých zlaťáků. Pro falešnou slávu. Zmínili jsme tady Martina Hofmanna jako fanouška boxu, zpěvaček, hokeje, ano, jako skvělého herce, ale pojďme se básníka, ještě zpěváka, ale my jsme tady v rádiu moderátoři. A já jsem zjistil, bohužel, ajajaj, že kolega Martin Hofmann nám fušuje i do tohohle. Co si to dovoluje? Sám říkal, že jo, nechce tohle být člověk, co umí všechno, ale Martine, vy jste i moderátor. No, bejval jsem za covidových časů na rádiu Kašpar, ano. Tak, ale pozor, aha, mám výbornou historku. Aha. Totiž Martin zpovídal často hosty. Jo. Jo, na tom rádiu. A stala se mu taková věc, my to známe, že ti nepřijde host. Aha. My naštěstí jsme tři. Takže z toho nějak vylžeme. Ano, Martin, když přicházel, taky měl trochu zpoždění, že jo? Jo. A my jsme si tady zatím povídali, to je v pohodě. No. Jo? A Martin Hofmann byl v tom studiu tedy sám, že? Jo. A jak pak jste to vyřešil? Jestli byste nám to mohl říct, Martine? No, pozval jsem si hosta Martina Hofmanna. Tak, pozval sám sebe. To je dobrý. A dělal 3hodinový rozhovor sám ze sebou. Aha. A měl jste hlasy, nebo jako jste jo. A jak zněly ty hlasy, ty dva hlasy?
No byl tam takový Martin Gašpar, moderátor, takový aktivní prostě, takový energický. A proti němu seděl takový zatáhlej, trochu jako otrávený Hofmann. A on se ho snažil tak jako rozjet, Martin, neřekněte na... Neřeknu, ne, už neptejte se na to, ale přece jenom řekněte mi, ne, pojďte dál, no. A nakonec to skončilo hezky, on mu řekl na závěr, Martine, děkuji vám za tyhle 3 hodiny, slyšel jsem, že jste arrogantní parchant, myslím, že na tom něco je, a najednou se ozval jenom. A já už jsem se rozloučil bez něj, protože jsem ho trefil. Takže, ale pozor, 3hodinový rozhovor. To je dobrý. Si to představ, jo. A já bych teda udělal poslední challenge, teda, protože ta improvizace u Martina je absolutní. Mm. Tak vzhledem k tomu, že už vlastně tohle to jste udělal sám rozhovor, jo, jakože ze sebou, tak já bych s dovolením využil vaší improvizační schopnosti. Jestli byste mohl udělat, Martine, vy rozhovor s Patrikem Hezuckým, tedy s člověkem, kterého vůbec neznáte, ano. Ale je potřeba říct, že opět Patrik Hezucký není přítomen. Je to srozumitelné zadání? No! Moment, jakože Patrik nepřišel do studia. To znamená vlastně ten Martin Hofmann jako moderátor dělá rozhovor s Patrikem Hezuckým, který nepřišel. No a to není možný vůbec. Jak to? Víte, proto jsem dělal rozhovor sám se sebou. Aha. No protože ho nemám v uchu, toho Patrika. Máte pravdu. Tak já... víte co, jestli byste mohl udělat rozhovor tady s Patrikem Hezuckým. 1, 2, 3 otázky. Pojďme na to. Tak prosím. Patriku, jak se vám vstávalo dneska ráno? Já musím říct, Martine, že to vstávání je čím dál tím těžší, protože přece jenom věk mě dohání. Takže mě tady je vyčítáno každý den, že usínám prostě po té 7 hodině už pravidelně při vstupech. Je teda pravda, zase je potřeba říct, že ty vstupy, které třeba u kterých usínám, nejsou tak atraktivní nebo zajímavý, a je pochopitelný, že usínám. Jo. Ale no, je to těžší prostě to vstávání. A řekněte mi, pořád cvičíte, nebo už jste pořád se na to vybot? Pořád cvičím. Protože já si vás pamatuju z jedné tělocvičny, to bylo 20 let naspátek. Ano. Tak co, jak jste na tom? No, já už do té sauny Marko nechodím. Prostě tak nějak mi to přestalo bavit, spíš jsem jakoby na ty holky. Ale vzpomínám si na vás, byli jsme tam, to byly krásný časy. Ano, vy to bylo moc hezký. Ano, vy jste se rozpindouřil. Já jsem se... To si pamatuju jako dneska. No a 3. otázka. Ale jak dlouho myslíte, že tohle budete dělat ještě? Dokud platí. Fajn. No. Dokud prostě jsou peníze a fakt jakoby... To je to nejdůležitější na světě, peníze. Patriku... To se shodneme, ne, Martine? Patriku, já jsem rád, že jste upřímný prostě a no. Že se nebojíte vlka nic. Já jsem se trošku odkopal, ale... Ano, to se tady u nás ve studiu nestává často, že je respondent takhle upřímný, takže... My vám děkujeme, Patriku, ale hlavně děkujeme... Mám přijít zás nebo? Přijďte zás. Zítra zase. Jo, dobře. Martine, moc děkujeme. Moc děkujeme za váš čas. Já děkuju vám za pozvání. Díky, že jste přišel. Děkujeme moc a držíme samozřejmě palce, ať se zlepší stav nohy. Ano. Ať si rána hrajete tak dlouho jako Jaromír Jágr hokej. A samozřejmě ještě jednou zmiňujeme film Známý, neznámý v kinech od 31. března. Díky, nashledanou. Evropa 2.